Honzo, první derby v životě, výhra 4-0 dneska. Jak se ti hrálo, jaký to byl zážitek? Tak musím říct, že jsem hrál super, protože vlastně první, jak říkáš, první derby, vlastně první gol toho derby, i asistence se povedla, takže já jsem rád, já jsem to dneska užil, fanoušci byli fantastičtí, vlastně na ten zápas jsem se těšil od přestupu vlastně do Slavie, takže strašně jsem si to užil a jsem rád, že jsme vyhráli takovým rozdílem a myslím si, že dneska oslavy nějaký proběhnou, no, takže jsem zkus popsat ten gol, vypadalo to, že jsi s ním počítal s tou malou nebo s tou zpětnou přihrávkou brankáři. Tak vlastně na videu a při nějakých taktických vlastně videích, které jsme měli, tak jsme zjistili, že stopeři můžou udělat chybu, vlastně tak, že mám být načíhané takzvaně, takže jsem tak nějak byl a vlastně Vítík mi hlavičkou nahrál do úplně úžasného breaku, takže jsem za to rád. Nicméně ještě vlastně pár šancí jsme tam měli vlastně úplně podobných, takže mohli jsme potrestat Spartu vlastně ještě víc, ale myslím si, že za první poločas jsme si zasloužili 3 body získat a výsledek 4-0 si myslím, že hovoří za vše. Ta první půle byla fantastická, ze 6 střel na branku, 4 góly. Ta produktivita, teď se nám to vrátilo, to, co tam v těch předchozích zápasech třeba napadalo, souhlasíš? Tak já jsem to vlastně říkal už minule, že vlastně když nějakým šourákem to otevřete, tak pak vám to tam bude padat. My jsme na Spartu strašně dneska byli agresivní, si myslím, a to rozhodlo. No. Když jsi střídal, diváci vstávali, zatleskali ti, zavnímal si to? Tak, jak říkám, fanoušci tady úplně skvělí a musím jim poděkovat, že vytvořili fantastickou kulisu. I vlastně trička jsme dostali v Hradci Praha i potom po zápase, takže zase pro mě něco novýho a já si to užívám.